NASA nám dává na nový rok krásný dárek. Těsný průlet sondy New Horizons kolem transneptunického tělesa Ultima Thule. A pak nic. Stejně jako její předchůdkyně Voyager a Pioneer popluje téměř dokonale prázdným prostorem. Bude dobré vědět, jaké další sondy ke hvězdám lidstvo chystá. Pětice sond, které právě míří ke hvězdám, jsou naprostými výjimkami. Každý rok vypustíme do vesmíru desítky raket se satelity, kosmonauty nebo sondami k planetám, jenže těch, které opustí sluneční soustavu, je naprosté minimum. V 70. letech to byly dva Pioneery a dva Voyagery. V roce 2006 to byl současný miláček New Horizons. A to je vše. Pokud nepočítáme urychlovací stupně těchto sond a dvě závažíčka, která New Horizons použil ke zpomalení vlastní rotace, tak jsme mimo sluneční soustavu neposlali vůbec nic dalšího. A dlouho nepošleme. Žádná další sonda není na cestě a přinejmenším pár dalších desítek let ani nebude. Je pravda, že vynaložit miliardu dolarů, aby si člověk prohlédl zblízka kamennou kouli na druhém konci sluneční soustavy, je pro leckoho docela drahý špás. Ale spíše je to tak, že budeme objevovat a zkoumat jen ty části sluneční soustavy, které jsou pro nás dosažitelnější, jako je Mars, Trojané nebo Europa. Někdy ve 30. letech by se to ale mělo změnit. Pokud se podaří zrealizovat projekt Breakthrough Starshot, tak ke hvězdám pošleme hned tisíce miniaturních světelných plachetnic, které budou znamenat naprostou revoluci v tom, jak zkoumáme vesmír. Místo jedné velké sondy o hmotnosti několika metráků pošleme tisíce několika gramových plachetniček. Ty budou místo teleskopů a obřích antén mít miniaturní kamerky, které se moc neliší od těch v našich mobilech. Až na to, že budou o 20 let kvalitnější. A pohánět je bude plutoniová baterie o hmotnosti 1 nebo 2 gramů. Tyto mršky vynese do vesmíru všechny na jednou raketový nosič, ale sami žádný motor mít nebudou. Místo toho na ně budeme pálit ze země laserem o výkonu až několika temelínů, abychom je urychlili na desítky procent rychlosti světla. Ale toto jsou jen sny. Abychom tento projekt mohli vůbec uskutečnit, tak budeme muset ještě vylepšit mnoho technologií, které jsou zatím pouze v plenkách. Například jak zajistit, aby ty laserové paprsky nerozptýlila atmosféra natolik, že budou po pár stovkách tisíc kilometrů naprosto nepoužitelné. Těším se, až budeme natáčet díl o tom, jak se to celé povedlo. Do té doby nás čeká třeba právě ta sonda k Evropě nebo k Trojanům, takže nuda určitě nebude. Děkuji vám za pozornost a děkuji Slezské univerzitě v Opavě a oboru multimediální techniky za jejich podporu. Přeji vám příjemný den. No, abych tomu lidstvu zas až tak úplně nekřivdil, je dost dobře možné, že ještě jeden objekt je na únikové trase směrem od Slunce. V 50. letech, když Američané prováděli podzemní testy jaderných bomb, tak jeden z těch testů probíhal v šachtě, na které bylo přibližně tunové ocelové víko, které mělo vlastně chránit tu šachtu. A když provedli ten jaderný test, tak zjistili, že to víko vyletělo směrem do vesmíru rychlostí asi 65 km za sekundu. Což je mnohem rychleji než jakákoliv sonda, kterou jsme kdy do vesmíru poslali. Takže pokud skutečně to víko přežilo ten průlet atmosférou touto šílenou rychlostí a nevypařilo se, tak v tuto chvíli někam směrem ke hvězdám letí víko od kanálu. A je mnohem dál než jakýkoliv jiný člověkem vyrobený objekt. To je teda poselství těm mimozemšťanům. Hmm.